Do aktuálního rozpočtu můžeme funkcí import vložit obsah celého jiného rozpočtu nebo jeho vybranou část. Tímto způsobem je možno složit během okamžiku rozpočet z více již existujících rozpočtů se zachováním skupin, případně i značek zdrojových rozpočtů. Funkce import je dostupná v okně rozpočtu v menu nástroje. Další možností je přetažení rozpočtu z hlavního okna na plochu rozpočtu, do kterého chceme importovat. Po výběru importovaného rozpočtu z menu nebo po jeho přetažení z hlavního okna se otevře okno Import položek rozpočtu, kde specifikujeme, co chceme importovat. Standardně je přednastaven import všech položek, které jsou ve vkládaném rozpočtu uloženy. Položky prací, materiálů a dodávek včetně vazeb, položky HZS, subdodávek a vlastních nákladů. Pokud je při importu vybrána v cílovém rozpočtu aktuální značka, nabídne okno importu zaškrtnutý Import pro aktuální značku. V takovém případě jsou položky do rozpočtu naimportovány pro tuto vybranou značku. Pokud aktuální značka vybrána není, nebo zrušíme zaškrtnutí volby Import pro aktuální značku, zůstávají importovaným položkám značky, které měly ve zdrojovém rozpočtu. Po importu dostaneme hlášení, kolik položek bylo naimportováno.